doufal jsem v to, že by nabídka ze Sparty mohla přijít a když přišla, tak jsem ji chtěl využít. Z fanoušku jsem obavu trošku měl, to přiznávám, ale v pátek se to udělalo a večer jsem měl zprávy od kluku, od Dávy Pavelky a od Kuby Peška. A tak už jsem pak věděl, že to bude super a že budou i věřit, že pomůžu tomu manšaftu samozřejmě i já a aby jsme byli úspěšní.